Aber jetzt lachen Sie nicht mehr, naja. Aufstehen! Steh auf! Hände hoch! Ich habe, sie sagt, Hände hoch! Chcete si zaspomínat na mládí? Využijte naši cestovní agenturu a přijďte domů, do Čech. Tak dámy a pánové, to byl váš krátký, jasný a úderný slogan na agenturu, která nám sem vozí německé důchodce. Tak já promiň, Dan, já jsem řekl tak, pojďme se domluvit, že za každý tak... Ti dám facku. Ne, dáme korunku. Fakt? A na konci vystoupení si za ty 200 můžeš něco koupit. Tak korunka je málo, 10 korunku, pojďme. Korunku. No jo, v pohodě. Tak od teďka, jo? Od teďka. Dobře. Karel mlčí a přemýšlí, co má říct, protože neví, co jiného, než tam to slovo by tam poslal. No, podíváme se na další slogany. Janis Chadzopoulis, prosím o slogan k firmě, která tuninguje auta. O, tuňáci. Ano. Co takhle jsou německý důchodci, kovbojozy? Chlapi, vymyslete nějaký slogan pro programátory. On to neřekne. Programátory. Programátoři, to by šlo taky. To by mohl být třeba slogan 1001. C++. Dobře, takže slogan pro programátory máme, zkusíme. Máme, už je pohoďte nehotovej. Kovbojoza nevíme. Zkusíme ten tuning? No musíme tu nějaká. Tuňák stojí 900 korun. Vytuníme nějakou reklamičku tuning. Na tuningová auta. Takže... Wehrmacht máme za sebou. Jo, jo, jo. Jdeme na Swedish House Mafia. Swedish House Mafia and John Martin. A písnička Save the World. Jakoby zachraň slovo. Říkám to správně. Jo, jenom world je svět, ne slovo. Takže zachraň svět. Swedish Řekni to ještě jednou a jestli to neřekneš správně, tak ti naučtuju 10 korun, pojďme. Swedish House Mafia and John Martin save the world.